Co tatínek proved? Nic, nic, Mateo, to jsou jen řeči dospělých, kterým děti nerozumějí. Víš? Ale slyšel jsem, že někoho zabil. No dobře, to se jen tak říká, když někdo někomu ublíží omylem, ublíží neúmyslně. Tak jako když já nejdu do školy a ty se na mě naštveš? Ano, tak nějak. Mateo, víš, že teď musím nakrmit králíčky? Jdeš se mnou? Pojď, potřebuju, aby mi pomohl pořádný chlap. Přece já. Vždyť ti říkám, pojď se mnou. Dobře. Chceš je nakrmit sám? Ano. Aha, dobře, jasně. Nemyslím, že by to jméno nějak pomohlo. Alexandra, neznáme příjmení. Jistě, tak se podívejte do toho adresáře, co má Fraga. Tam přece musí být uvedeno jméno i příjmení. A tu Alexandra není. Vzpomínejte dál, protože samotné jméno nám nepomůže. Ne, já si na to příjmení nevzpomínám. Navíc má manželka své přátele neviděla již celá léta. No, myslel jsem, že nám to pomůže. Byl bych rád, kdybyste mi řekl, co bude dál, pane Salazar. Moc tomu nerozumím. Nerozumím. Nevadí, tím líp. Zajatec není k tomu, aby rozuměl. Má jen poslouchat. Ode dneška budu já tvým šéfem. A ty mě budeš poslouchat jako můj věrný pejsek. Ano. Hm? Myslím, že máš zájem na tom se odtud dostat. Jo, samozřejmě. Skvěle. Tak v tomto okamžiku se dalo do pohybu soukolí, které tě dostane z vězení. Chci, aby bylo jasný, že to dělám jenom pro prachy. Protože jsi pro mě ještě míň než vzduch. Jsi potížista. Jsi potížista, který měl až doteď neuvěřitelný štěstí. Tak si to pěkně zapiš. A snaž se, abys to nezvoral, protože jinak budeš litovat, že ses vůbec narodil. Posloucháš mě? Posloucháš mě? Ano, ano, ano. Na, tím líp. Tím líp, štěstí, že mě posloucháš. Dobře, měj se na pozoru. S kým o téhle věci budeš mluvit? Útěk je připraven pro tři lidi. A jestli se to roznese, nejen, že to nevyjde, ale pěkně si to odskáčete. Ha. Už jsem ti říkal, že Salazar nemá rád špatný obchod. Jestli to praskne, jsi mrtvo. Ty si tu ještě 2 hodiny pobudeš. Nech si to rozležet. Teda jestli vůbec umíš myslet. Kdo ti dal peníze? Odpověz mi, Melino, kdo ti je dal? Aldo Sirenio. A co za to bude chtít? Neříkej hlouposti, za ty peníze nic... Nelži, víš, jaký balík žádáš a nic za to nechtějí? Jako důvěřuj mi. Nedělej to. To ne. Nechci, abys to dělala, k ničemu se nezavazuj, ne, ne, nic, zastav celý ten proces, ne, ne nic takového ne, nechci. Ne, už je to rozjetý, už se to nedá vzít zpět. Až budu znát všechny podrobnosti, zase přijdu. Čak. Moc bych chtěla být s tebou a ne tady za tím sklem. Prosím tě, věř mi. Slibuju, že tě odsud dostanu. Slibuju ti to. Věř mi. Dobře. Čaj byl dobrý, madam? Ano, ano. Dobře. Moc dobrý. Chcete, abych vás zavezla na procházku do parku? Ne, ne. Udělej mi jednu laskavost. Jakou?
Chci, abys zavolala k mému synovi a zeptala se po Mercedes. Řekni, že ji budu určitě zítra očekávat, prosím. Ať je jí jasné, že ji budu určitě čekat. To nebude problém. Vyřídím jí váš vzkaz. Děkuji, drahá. Děkuji. Co jsi chtěla vědět? Jak jde rehabilitace? Dobře. Jo? Prima. Co chceš? No tohle. No. Co je s tou svatbou? Jo, chtěla jsem ti něco říct a taky jsem se ti chtěla zeptat. Co se děje? Že Roberto Cardenas je můj táta, víš? Ano. A že je to vrah? To tě nevadí? Ne. Dobře. Ne. Není to lehké, Tomasi. Já potřebuji trochu času. Dobře. Beru. Děkuju. Ano. Požádal mne, abych si vzala jeho příjmení. Chce mi dát svoje příjmení, no a já to přijmu, takže... O to šlo? Ano. V pořádku. Ano? Dobře. Jo, rozhodni se, jak sama uznáš za vhodné. Dobře. Ano. Děkuju. A co dál? Kdo to volal? Jsi zvědavá. Jo. Melina. O čem s tebou Melina mluvila? Ty snad žárli. Tomasi, prosím. Tady jí máme. Chtěla nějaké peníze, aby mohla investovat. Je to tak? Chce otevírat nějaký obchod, butik. Ano, butik. Zdravím vás. Ano. Moc ráda bych ti poděkovala. Opravdu. Už mám pro tebe ty peníze. Ano, naštěstí. Vážně dobře. Děkuji. Dobře. A jak se připravujete na svatbu? Máme toho teď až nad hlavu. A ty s tím butikem a vším ostatním bys teď stejně neměla čas na svatbu. Viď? Je to moc podnikavé děvče. Ano, jsi. Vážně. Máš na obchody vlohy. Vážně. Bude to dobrý. Úplně to vidím. Dobře. Moc krát ti děkuju. Vážně. Není zač. Chci vám popřát k svatbě vše nejlepší. Mějte se oba moc rádi. Promiňte, jdu do pokoje. Takže chlapec je v pořádku a je s matkou? Ano, vlastně strávil s námi jenom pár hodin. Přespal v naší boudě, ale zima mu tam nebyla. Máme tam deky od pana faráře. Ano. Mohla byste nám připravit pár sendvičů? Už jsme plní, ale večer budeme mít hlad a sendviče budou jako když je najdem. Dneska jsme ani nemohli prodávat květiny. Můžeš být klidný, hochu, teď si od nás odneseš spoustu jídla. Takže se nemusíme bát, Mateo je se svou maminkou a je v pořádku. Ano, takhle nám to řekl. Odjel taxíkem a už jsme ho neviděli. Víš, z čeho mám velkou radost? Co? Že se dokáže, že Flami s tím nemá nic společného. Kéžby. Proč vždycky zaplatí, kdo s tím nemá nic společného? To víš. No tak, Petako, budeme muset jít, musíme pracovat. A teď mě napadlo, až se vrátí domů Mateo, můžeme za ním přijít? No ovšem, vždyť jste hrdinové tohoto příběhu. To víš. A máte taky čokomléko? Čokomléko s džusem? Ano. Kolik litrů se do něj vejde? Ten kluk, co sem přišel, jen plní nádrž. Ahoj. Ahoj. Bože, je vidět, že tu není Flami, je to tu samý mravenec. Tak jako tak se sem ten člověk už nikdy nevrátí. Ale Aldo, nebuď takový, víš, že s tím nic nemá. Vždyť je to hodný člověk. Dokonce i Fraga ti řekl, že Mateo je nejspíš se svou matkou. Mateo není se mnou, Mercedes. A jeho šatičky našli u Flamiho v přístěnku. Pomůžeš mi najít mého syna? Samozřejmě, moc ráda ti pomůžu. Nevzpomínáš si na přítelkyni mé ženy, která se jmenuje Alexandra? A nevíš, jak dál? To nevím. Jenom Alexandra, víš, ta spousta kamarádek a spolužaček, co měla Elena ve škole. Možná, že by bylo možné sehnat další údaje, příjmení nebo tak. Ne, víc nic nemám. Na co máš ty kytky? Ah, pro tvou matku.
Volala mi, abych za ní zašla do domova. Zítra jí zanesu pár květů z její zahrady. Vadí? Ne. Dělej, jak myslíš. Kdy jsi se rozhodla podnikat, Melino? Odpověz mi. Kdy to bylo? Alexandra Casals. Alexandra Casals. Alexandra Casals. Čeho se bojíš? Mám také právo na postup. Na svůj vlastní obchod. Nechci být po celý život jen služebnicí. Ne, nemám z tebe strach, Melino. Co si uděláš nebo neuděláš se svým životem, je mi jedno. Nechci, aby ses k Tomasovi přiblížila třeba jen o milimetr. Ty snad žárlíš. Mm-hmm. Podívej, můžeš si být úplně jistá. S Tomasem udržuju čistě jenom obchodní styky. Ty jsi tak zábavná, víš? Rozuměla jsi mi? Nebo snad ne? K Tomasovi se nepřibližuji. Nebuď směšná. Ty víš moc dobře, že Jago je mužem mého života a nevzdala bych se ho ani za nic na světě. Nemáš ani ponětí, co to znamená být zamilovaná. Ty nevíš, jaké to je nebýt s člověkem, kterého miluješ. Jsem připravena zůstat s ním. Ať bude, co bude. Protože mám ti něco říct. Chceš slyšet pravdu? Jako je nevinen. A já budu s ním, ať se stane, co stane. Takže buď klidná, já se k tvojí lásce vůbec nepřiblížím. Jak bych to mohla udělat? Jak tě to může napadnout? Vždyť jsi tak zamilovaná a za pár dní se vdáváš, nebo ne? Ty nejsi zamilovaná. Dobře. Jestli je to tak, sama lezeš do vězení. Drž se zpátky od Tomase. A o svých citech s tebou vůbec nehodlám mluvit. Něco ti řeknu, Melino. Já mám taky dost odvahy na to, abych tě zničila a nehleděla přitom vůbec na následky. Se mnou si nic nezačínej. Takže se zdá, že Mateo je se svou matkou. Nemyslím si, že by ty děti lhály, ne? Oh, modlím se k Bohu jenom, aby byl v pořádku. Panu Mario Itacká, prosím, drž nad ním ruku. Panu Mario Itacká, ochraňuj ho. Panu no, pořád si musím vyčítat, že jsem si nevšimla, kdo mu to ten den volal. Já jsem tak hloupá, byla to jeho matka, teď už to vím taky. Luizo, na to teď nemyslím. V tu chvíli ti to přece ani nemohlo napadnout. Ne, ale všimla jsem si, že chlapec něco skrývá. Něco mi nehrálo, já loupal, nevím. Ale Luizo, vzpamatuj se. Jestli to vážně bylo takhle, určitě ho brzy najdou. Myslíš? To víš, že ano, to víš, no, že kéž ano. By. A hlavně víš co? Konečně snad uznají, že je Flami nevinný. Snad kéž by už to tak bylo. Kéž by to s Jagem dopadlo stejně a dostal se z toho vězení. Miluješ ho, že? Moc. Víš, čemu já nerozumím, že se k tomu pořád dokola vracím a že o tom musím pořád dokola mluvit. Morena si bude brát Toma. Je přece zamilovaná do Jaga. Tak ty je to jak blázinci. Vždyť jsem ti to přece vysvětlila, Luizo. Tady ve městě se ženy nejdřív dívají, kolik toho má nápadník v kapse a teprve pak se vdaj. Tak je to. Ale řeknu ti, tím líp. Takhle ho budu mít jenom pro sebe, Luizo. Jenom pro sebe. Závidím ti. Dobrým, ale závidím ti. Luizo, ty nemáš nápadníka, co by tě chytil za srdce? No to víš, že mám. Odkud si myslíš, že mám ty 2,5 kilový hory masa? Každá to hora váží 2,5 kila zlato. Ale nejdřív to musím pořádně rozmyslet. Musím si vybrat. Nebo ne?